Všichni vás tady srdečně vítáme na dalším večeru. Takže dnešní téma je, jak už vidíte, východní náboženství na půdě křesťanské Evropy. Dneska jsme zjistili, že ten termín východní je trochu problematický, takže si to tady osvětlíme. Budeme tady hovořit o náboženství. Takže co to vlastně náboženství je? Toto slovo pochází z latinského pojmu religio a znamená prostě úctu k Bohu. Každé náboženství má několik aspektů, jak se projevuje. První z těch aspektů je takzvaná doktrína, které má každé náboženství, teda tedy to, co učí, co jsou nezbytné články víry. Další z prvků je mýtus. Jedná se o příběhy o bozích, stvoření, kontakt s lidmi a tak dále. Třetí bod je etika, jaké morální zásady to, které náboženství praktikuje. Následují obřady, neboli kult, tedy jak probíhá bohoslužba či rituály. Pátá věc je náboženská zkušenost. Jak je možné uvědomovat si nadpřirozeno a budovat pocit spolupatřičnosti a oddanosti tomu, co je větší než já? No a konečně pátým aspektem je společenský rozměr, což znamená vlastně, jak vypadá organizace či instituce, kde věřící praktikují své náboženství. Takže tady jsme si vybrali tabulku o tom východu a západu. Tady nutno říct nebo dodat k to, že my tady jako v Evropě klasicky vnímáme východní náboženství všechno, co je od nás na východ. Někdy jsem slyšel, že se mezi východní náboženství počítá už pravoslavná církev v Rusku, ortodoxní. Ale jak jsem byl dneska upozorněn, tak východní náboženství, to skutečné východní náboženství v tom termínech, jak bychom to dneska chtěli definovat, vlastně začíná na pohoří Hindukuše, jak jsem to řekl správně. Ale abychom přece jenom se na to trošku splývá tady v Evropě, tak se na to zkusím podívat jako šířeji a ty otázky budou moci mířit i šířeji. To znamená, kromě těch klasických východních, jako je ten buddhismus a hinduismus, možná taoismus a tam další ty směry, jsme do toho zahrnuli tak jako informativně i islám a judaismus. Takže tak pro úvod. A ten rozdíl tady ten se týká skutečně těch východních, těch za tím pohořím Hindukuše, ten buddhismu a ještě pustím ke slovu. Dobrá, takže východ. Východní náboženství kladou především důraz na jednotnost a harmonii. Hledají Boha v sobě samém. Hlavním bodem tedy není uctívání konkrétního Boha, ale spíše filozofie, jak najít Boha v sobě. Hlavní zaměření je na zákonitosti světa. Hlásají negativní postoj ke světu a podstatou náboženství je osvobodit duši z věčného koloběhu, znovuzrození a převtělování. Naproti tomu západ dává větší důraz na rozum, svobodu a individualismus. A západní náboženství vnímá Boha jako bytost, která má svůj původ mimo lidského ducha. Boha nemusím objevovat v sobě, ale Bůh se zjevuje lidem. Také v přístupu ke světu vidí západ více dobrotu jako základní vlastnost a cílem je proměna a záchrana. Nyní se pokusíme vám tady stručně v bodech charakterizovat čtyři z náboženství, přičemž první dvě budou typická východní náboženství, další budou ty, které občas jako náboženství východní vnímáme, i když se k klasickým východním neřadí. Takže ten první a to hlavní, co se dneska tím budeme zabývat i s naším řečníkem později, je ten buddhismus. Taková stručná definice, není to odborná definice, přesná, snažíme se tak nastínit, co ten buddhismus je. Takže mělo by se jednat o náboženství bez Boha. Uctívání sošek přišlo do toho náboženství později a bylo vnímáno jako úpadek, se píš. Sám Buddha stál proti autoritám a tradicím. A v tom buddhismu jsou takové čtyři základní cesty. Je tam takzvaná malá cesta, velká cesta, severní větev, jižní větev a potom tam jsou nějaké ty podrobnosti, takže k tomu se dostane později. Hinduismus. Jedná se o spletitý systém náboženství, pověr, kultů a filozofických škol, který se proplétá s hospodářským a sociálním životem s přísným kastovním rozdělením. Jedná se o náboženství bez institucí,
kdy lidé věří se ve stovky bůžků a ve velké božstvo Višna a Šiva. Základ víry je ve převtělování. Celkově cílem je vymanění se ze santra a k tomu slouží 6 ortodoxních systémů. Tak co budou mít dál? Ale ještě zkusím tam dát. Judaismus je trošku lépe vidět. Takže to jsou ty pro úplnost ten judaismus, abychom měli jasno. Takže judaismus patří kontinuálně mezi nejstarší náboženství. Židé se pokládají sami sebe, teda se pokládají za národ vyvolený. Judaismus termín vznikl někdy v helenismu, v alexandrijské diaspoře. Překlad starého zákona, to jsou ty znaky Septuaginta, je překlad do řečtiny, tehdejšího jazyka světového. Jako hlavní literatura pro ně je Tora, což je zákon. Věří v jednoho Boha, stále věří v příchod Mesiáše a Spasitele a významný přínos judaismu je v objevování určité dějnosti, sledu události, časové posloupnosti, to bude přínos. No a poslední náboženství, které vám tady představíme, je náboženství, ze kterého teď momentálně Evropa, vůbec takzvaná západní civilizace, má největší strach. A také možná jste díky tomu s tímto náboženstvím nejvíce seznámení, jedná se o islám. Tady jedná se o výrazně monoteistické a misijní náboženství, kde islám je náboženstvím jednoty, nerozlišuje náboženskou a světskou část. Vyznačuje se fatalismem a odevzdaností. To znamená, že islám vlastně je roven, ten pojem podřízení, a muslim je vlastně poddaný. Lidský život je především nebo jen služba Bohu a člověk nebo muslim je někdy vnímán jako Alláhův otrok. Islám má společné znaky s křesťanstvím. Věří například v Ježíše pouze, ale jako proroka. Věří v peklo, věří v ráj. Ten takový svátek, den, který se světí, je pátek. A jsou zvyklí dávat velké almužny a dary, přičemž počítají, že důsledkem toho bude vykoupení hříchu, jejich hříchu. Celkově můžeme islám dělit, nebo muslimy můžeme dělit na 2 základní skupiny, na takzvané sunity, kteří věří v Mohameda a jeho pokračovatele. A velká část, nebo to oblast, kde je nejvíce těch sunitů, je Saudská Arábie. Oproti tomu šíité, to je skupina, kteří věří pouze v Mohameda a nejvíce z nich je v Iráku a Iránu. Takže to byla taková krátká prezentace k tomu, co dneska tady budeme nakusovat, a hlavně to bude podle toho tématu to východní náboženství, to skutečně východní náboženství, ten buddhismus, hinduismus a ty jejich odnože. Takže bychom mezi námi tady přivítali našeho 6. řečníka, je to Jirka Pavlán, magister teologie, a jeho koníčkem je buddhismus a právě proto je tady dneska. A těšíme se na to, co nám všechno řekne o buddhismu, a připravte si otázky i na internetu, doufám, že vzniknou otázky a dostaneme se k jádru věci. Přeji vám hezké odpoledne, jestli vám nebude vadit, já se posadím, ono to bude pohodlnější. No a když tady máme to téma, východní náboženství na půdě křesťanské Evropy, tak už toho zní, tak něco cizího přišlo k nám do Evropy. No musíme říct, že ono to zase až tak cizí není, protože přece jenom východní náboženství už tady bylo dávno před začátkem našeho ledopočtu. No a ty vlivy přicházejí stále znovu a znovu. To, o čem bych dnes rád hovořil, je především buddhismus, protože je to, dá se říct, takové reklamní balení východního náboženství se všemi důležitými aspekty. To východní náboženství je opravdu velmi členité. Hinduismus, buddhismus, čínský univerzalismus, v podstatě všechny tady ty proudy, které ještě můžeme, tam můžeme samozřejmě přičíst ještě všechny odnože, které během staletí vznikly, mají určité prvky stejné. A ty prvky se právě snoubí v buddhismu, který je pro naši civilizaci nejpřijatelnější, no a má pro nás asi, řekněme, největší cenu, protože se s ním setkáváme. Běžný člověk žijící v Evropě náboženství posuzuje podle toho, jaký Bůh je ten pravý. Když si vezmeme 3 hlavní náboženství, křesťanství, judaismus a islám,
Všechno to jsou monoteistická náboženství, náboženství knihy. A tak se stále objevuje otázka Korán, Tóra, nebo celá Bible, Allah, Kristus, nebo Jahve. Naproti tomu východní náboženství přichází s novým pohledem. Nenabízí nového Boha nebo novou knihu, ale nabízí systém, jak poznat sám sebe a jak žít v harmonii s řádem na této planetě. No a to je věc, která je samozřejmě nová pro naše vnímání náboženství, no a také přitažlivá. Pokud se podíváme přímo na náš buddhismus, základ toho je, že Bůh dřímá v nás samotných. Každý z nás má v sobě určitou božskou jiskru. Nemusím Boha hledat někde mimo, nemusím ho poznávat ve svatých knihách, musím se ponořit do svého já. Na začátek by bylo asi dobré si vyjasnit některé pojmy a názvy. Slovo Buddha je odvozeno ze sanskrtu, staroindický jazyk, a znamená probuzený, osvícený. Znamená to, že někdo prorazil tu bariéru tmy a dostal se na světlo. Do světla poznání. To poznání získává bez použití jakýchkoliv svatých písem. Nepotřebuje k tomu žádné božské zjevení. Veškeré osvícení a veškeré poznání se děje na základě jeho vlastní síly. To jediné, co člověk zvenčí může dostat, je určitý impuls k tomu světlu. Určité nasměrování. Ale nikdo to nemůže udělat za vás. Musíte se jednoduše ponořit do svého já. Vaše já má tu pravou odpověď. Buddha jako takový byl historickou osobností, který žil v 6. století před naším letopočtem. No a Buddhou se může stát v podstatě každý. Ten jediný předpoklad, který k tomu potřebujete, je ponořit se dost hluboko do svého já. Poznat sebe sám. To je v dnešní psychologii velmi oblíbené téma. No a nás to samozřejmě také zajímá. Každý z nás nenechá nevyplněný test osobnosti, poznej sám sebe, zjistí o sobě něco nového. Každý z nás to chce vědět. Budou se může stát každý a to osvícení nebo tu pomoc, kterou dostává, dostal nejméně v minulém životě. V minulém životě se setkal s Budhou a díky tomu, že ho nasměroval, se on sám Budhou může stát. Znamená to, že Buddha není žádný bůh. My se v buddhistických chrámech setkáváme s tou sochou dobře vypadajícího Buddhy, ze kterého vyzařuje spokojenost a klid, ale každý Buddha je rovněž podroben strasti, nemocem a bolesti. Odlišuje se ale od ostatních lidí tím, že pronikl do svého já. Poznal sám sebe. K buddhismu neodmyslitelně patří také reinkarnace a to poznání zahrnuje také to, že poznal, v čem byl v minulých životech. To je užitečné k tomu, že každý ten život má sloužit k nápravě. Běžně pro normální lidi nejsou si vědomi toho, čím v minulém životě byli, Buddha si toho vědom je a může tedy se lépe zdokonalovat na základě zkušeností, které má z minulých životů. Buddhovi patří také nadpřirozené schopnosti, jsou to většinou ty, které známe z akčních filmů, chození po vodě, možnost být na více místech najednou. Vidím, že u nás tady ty schopnosti nejsou, že věci se nám v prostoru nevznášejí, škoda. Zabranilo by se škodám. Buddha tedy navrhl určitou cestu do osvobození. Střední cesta buddhismu je postavena na vlastním úsilí člověka, vy nepotřebujete žádného boha. Potřebujete objevit vlastní já. Veškeré úsilí, které musíte k tomu věnovat, je určeno proto, abyste se oprostili od všech překážek, které vám v tom brání. To je nejlepší cesta, jak zabránit dalšímu znovuzrození, ukončit kolo karmy a rozplynout se v nirvánu.
Sám Buddha zanechal svým žákům tři klenoty buddhismu. Žádal po nich, aby, když se setkají, pronášeli tuto modlitbu. U Buddhy hledám ochranu, v dharmě hledám ochranu, v sangze hledám ochranu. Dharma to je zákon, který ovládá tuto planetu, příčina a následek. Je v tom, dá se říct, celý světový pořádek a sangha je mnišská obec. Mnišství patří neoddělitelně k buddhismu. Základem buddhismu jsou čtyři ušlechtilé pravdy. Ta první pravda říká, všechno na tomto světě je strast. Proto se také v té prezentaci viděli, že buddhismus má negativní pohled na svět. To je ten důvod. Narození je strašné, nemoc je strašná, stárnutí i smrt je strašná. To jsou všechno strasti. Buddha k tomu přidává ještě další. Styk s nelibým, odloučení od libého, nedosažení žádného, dosažení nežádaného a také paterol nutí k bytí, to všechno je strastné. Zkusme se podívat na to v našem běžném životě. Každý z nás něco chce. Ne vždycky dostaneme to, co chceme, to nás trápí. A když dostaneme to, co chceme, chceme zase něco dalšího. Provázejí nás nemoci, starosti, problémy. No a Buddha řekl, celý život je strast. To, co potřebujeme, dostat se přes propast strasti. Potřebujeme to překlenout. Proč ale tato strast přichází? Příčinou je žízeň. Je to chtivost, tužby, a to je ten problém, který vede k stále dalšímu znovu zrození. Člověk je stále chtivý něčeho dalšího a proto nemůže dosáhnout dokonalosti. To, co potřebujeme k dosažení dokonalosti, je první krok potlačení žízně. To je ta základní příčina. No a potlačení žízně vede osmidílná stezka. Pravá víra, pravé myšlení, pravé mluvení, pravé jednání, pravý život, pravého snažení, pravé vdělosti a pravého soustředění. Z toho prozatím vyplývá, že buddhismus je, dá se říct, více filozofie než náboženství. Když to vezmeme z religionistického hlediska, náboženství může být pouze směr, který zabývá uctíváním nějakého boha. Buddhismus žádného boha nemá. Toho musíte hledat sami v sobě. Je to spíš tedy světonázor nebo filozofie. Pro lepší pochopení nám poslouží Buddhův životopis. Původní jméno Buddhy bylo Siddhartha Gautama. Narodil se v poměrně bohaté rodině kolem roku 560 před naším letopočtem. Jeho matka se jmenovala Maja. Je tady určitá podobnost s křesťanstvím, protože neměla žádný sexuální styk se svým manželem a přesto se jí narodil Buddha. Božstvo usoudilo, že tak vzácnou schránku je třeba uchovat a hned 7 dní po porodu zemřel. Malého Siddhartu vychovávala teta, bydlel v paláci, obklopen vším, co si člověk tehdejší doby mohl představit. Sám vlastnil 3 domy, jeden na léto, na zimu, na období dešťů. Měl plný harem tanečnic a hudebnic, které ho obveselovali v dobách, kdy mu byla dlouhá chvíle. Dá se říct, nechybělo mu z hmotných věcí vůbec nic. Ale Siddhartha byl stále nespokojen. Něco mu v životě chyběl. Všimněte si, že ta podobnost s naší civilizací je čistě náhodná. Máme všechno a něco nám chybí. A tak díky působení, jak vykládá legenda jednoho božstva, ve 29 letech se dostává mimo palác a potkává 4 poutníky. Tím prvním byl nemocný. Další za ním šel stařec a potom nesli mrtvol. A Siddhartha si uvědomoval, aha, tohle čeká v životě každého z nás. Nejdřív nemoc, stáří a potom smrt. Ničemu z toho se nedá utéct. Každý z nás zestárne, chytí ho nějaká nemoc a nakonec umře. No a za těmi 3 zajímavými postavami kráčela 4.
asketa v šafránovém plášti a ten byl šťastný. A Siddhartha si říká, no počkat. Jak on, který vidí, že přichází nemoc, stáří a smrt, může být šťastný? Co má on, co já nemám? A tak začal ve svém životě hledat, navštívil asketické mistry, no ale tam nenašel žádné velké poznání, zkoušel sebetrýznění askezy na sobě, nejedl, zdržoval se všech potěšení, takže za chvíli si mohl se přes břicho dotknout své páteře a zjistil, že ani tudy cesta nevede. Nepomohl mu tedy ani blahobyt, ani naprostá askeze. A tak se rozhodl pro střední cestu, pro meditaci. Najít něco sám v sobě, ponořit se do svého já. Najít odpověď ve svém vnitru. No a při tomto stavu dosáhl Buddha blaženosti a dokonalosti. Legenda popisuje, že ďábel s jménem Mara se ho snažil přesvědčit k tomu, aby své já nechal rozplynout v nirváně, což je cíl každého buddhisty. Ale Buddha se rozhodl, že své vědění zprostředkuje jiným, a tak od svého 36. roku věku do 80. vyučoval kolem sebe skupinu svých následovníků. Dá se říct, že své následovníky rozdělil na dvě skupiny, na ty, kteří se dali do kláštera a rozhodli se pro složitější cestu, anebo na běžné následovníky, kteří se zavázali dodržovat pouze všeobecná pravidla. Ta všeobecná mravní pravidla jsou nezabíjet, nekrást neboli nebrat, co není dáno, nelhat, nenarušovat manželství a vyvarovat se omamným nápojem. Řekněte, kdo z vás by si nepřál mít takového souseda, kdo dodržuje těchto pět, dá se říct, lehčích mravních pravidel. Pro mnichy už to bylo přece jenom přísnější. V buddhistických zemích je běžné, že každý člověk tráví určitou dobu v buddhistickém klášteře. Většinou to sebou nese, že chlapci tam vstupují, je jim oholena hlava a dostanou mnišské roucho. A mniši se také zavazují k trvalé chudobě. Mezi jejich přísná pravidla patří, od oběda nesmí přijímat potravu, nesmí tančit, zpívat a oddávat se radovánkám, nesmí se zdobit květy a ozdobami nebo používat kosmetiku. Pro nás zajímavá věc, nesmí spát v pohodlném posteli a poslední nesmí přijímat peníze. Když se člověk slyší, tak do jisté míry chápe, proč v křesťanské Evropě buddhismus nachází takovou míru přijetí, protože křesťanská církev, když už odhledneme od jiných věcí, tak přece jenom ty peníze vždycky hrály velkou roli. No a když správně věřící se má držet od peněz dál, už to něco v naší konzumní společnosti vyjadřuje. Mezi další poměrně důležité součástí buddhismu patří také modlitba. Ta modlitba nefunguje na stejném principu jako třeba v křesťanství, protože není směřována k určitému cíli nebo božstvu, ale jedná se o to, aby ty modlitby byly vysílány vůbec jako takové. Buddhismus zná modlitební válce, jsou většinou u buddhistických chrámů, kdy mniši procházejí, jak bych to popsal, vypadá to jak jízdní řády na větší nádraží, prostě válce, se kterými točíte ve spod, na nich jsou napsány modlitby a čím více válec točí, tím více těch modlitev vysílám. Samozřejmě existují soukromé modlitební mlýnky, se kterými točíte a vysíláte modlitby, nebo vodní či větrné mlýnky. Ty modlitby jsou důležité proto, protože, dá se říct, fungují jako určitý sběr zásluh, které vám pomáhají k tomu, aby, když se dostanete do další reinkarnace, aby karma, která na vás má dopadnout, tedy všechno, co jste v minulém životě dělali, nebyla taková přísná. Aby vám aspoň něco bylo odpuštěno. Reinkarnace je, dá se říct, součástí většiny východních náboženství a spočívá v tom, že existuje takové spravedlivé kolo, karma, a to, že teď trpíte, je dáno tím, že jste v minulém životě něco udělali a teď, když něco uděláte, zase v dalším životě budete trpět. Na první pohled to vypadá velmi spravedlivě, protože to, co nás nejvíc v Evropě rozčiluje, je to,
že ti, kteří dělají nejvíce špatných věcí, nějak v tomto životě nedostávají odplatu. Když se podíváme do minulého století na největší diktátory, většina z nich v klidu umřela, nebo si aspoň vybrala, jak umře, a jejich oběti k tomu nějakou velkou šanci neměli. No a ta víra dává prostému člověku dojem, aha, ono má cenu se slušně chovat, protože v dalším životě mi to bude k dobru. A ti, kteří se tady chovají jako mizerové, ti to potom dostanou spočítáno. Když tomu přihlédneme, musíme říct, že buddhismus je ve své podstatě trošku smutné náboženství, protože stále počítá, že celý život je strast. Život je pomývý a i toho nejšťastnějšího věřícího potká smrt, stáří, bolest. To utrpení může zmizet teprve tehdy, když člověk ovládne své vášně. Teď je třeba říct, co to jsou ty vášně. Je to touha po všem, po čem běžný člověk touží. Oprostit se od jakýchkoliv přání. Od toho, co chceme tělo, od toho, co chceme mysl, osvobodit se od všeho a teprve potom je člověk dokonalý. Každá chůze k dokonalosti ovšem potřebuje několik milionů převtělení. Ono to nefunguje tak, že přijde, jak to buddhismus říká, nová duše a hned v příštím životě zvládne dostat se na úroveň Buddhy. Ta karma je dlouhotrvající očistný proces, který trvá miliony a miliony let a tisíce životů, kdy se člověk obrušuje a učí se svých minulých chyb. Ale potom ta radostná zvěst buddhismu je v tom, že přece jenom je z toho uniku a že jeho já, toho věřícího, se může rozplynout v nirváně. Dá se říct, je tam také pojetí toho, že dobro je silnější než zlo, protože ta karma se dá přemoci tím, že dobře poznám sám sebe. No, když už jsme se dostali k tomu, východní náboženství na půdě křesťanské Evropy, je možná dobré říct, v čem buddhismus je jiný svými myšlenkami, než je křesťanství. Zatímco buddhismus se koncentruje na své já, křesťanství říká, každé zaměřování na sebe je hřích. Náš Jeremiáš řekne, srdce je to nejúskočnější, co člověk má. Právě proto většinou křesťané nepříliš rádi vidí tyto myšlenky, protože mají dojem, že se tady opakuje něco, co Bible označuje jako hřích a soustředění se na sebe. Křesťanství také nevnímá náboženství jako útěk od bolesti a utrpení, ale dává důraz také na praktické zvládnutí. Dá se říct, na určité konání ve prospěch svých blížních. Buddhismus je postaven na tom, nedělej druhému, co sám nechceš, aby on dělal tobě. V našich podmínkách je to spíš obráceně, křesťanství říká, dělej druhému, co chceš, aby ti dělal. Je tam, dá se říct, takové postrčení k aktivnímu postoji. Ten problém, který máme jako Evropané a nejenom jako křesťané, je to, že buddhismus říká, zlo patří zákonitě k životu. Nesnaž se žít bez zla. To nemá cenu. To tě v životě vždycky dostihne. Touha po životě bez zla je zbytečná. Cílem existence je v buddhismu neexistence. Rozplynutí se v nirváně. Je důležité přerušit zlo, utrpení. Křesťanství naproti tomu říká, ne, je třeba proti zlu aktivně bojovat nebo se proti němu aspoň bránit. No a to poslední, v čem vidím ten rozdíl, buddhismus je individualistický, nikdo mi k osvícení nemůže pomoci. Veškerý svůj osud máte v rukou pouze vy. Nikdo za vás nemůže udělat ten správný krok. Křesťanství naopak říká, všechno, co se dalo udělat, za vás udělal někdo jiný. Na vás je teď to přijmout. A to v tom vidím, dá se říct, takový rozdíl, proč někdy vnímáme východní náboženství jako vetřelce v Evropě, který nám tady přišel zkazit, protože
Evropa je křesťanská, ale musíme říct, že přece jenom jakékoliv náboženství, které je živé a které roste, se také šíří. Ať to platí o křesťanství, islámu nebo buddhismu. Jako dítě jsem četl letáček, který se jmenuje Opička v močiáry. Někteří z vás to možná znají, je to o malé opičce, která bydlela v zoo, a vedle jejího pavilonu byl pavilon, kde byla bažina. A jednoho dne se jí podařilo krásným skokem se dostat na druhou stranu a skočila do toho močálu. A v okamžiku, kdy se opička topila a bylo jí vidět pouze tu hlavu, tak na ní ostatní opičky volali: chyť se za vlasy a vytáhni. A opička se tahala za vlasy, nějak to nešlo. To úsilí bylo poměrně marné. Do té doby, než přišel slon a vytáhli. Dá se říct, že to je důvod, proč jsem křesťan a ne buddhista, protože nevěřím tomu, že člověk se sám může vytáhnout z močálu. Že jestliže jsme se jako lidstvo dostali do problému, které se jmenuje hřích, nemůžeme si sami pomoci. Potřebujeme někoho jiného. Díky, Jirko, za teda hustou přednášku a za ten obraz velkého buddhismu. Dal bych prostor tady vám, máme tady už nějaké dotazy i z našich diváků z internetu. Máte vy na Jirku nějaký dotaz? Je teda zvláštní, že buddhismus není vlastně náboženství, že je to jenom nějaký jakoby filozofický směr nebo něco takového, a přitom to funguje a je tam nadpřirozeno. Tak bych si chtěla tady na to teda zeptat, jak je to možné, jestli to je jenom ve filmu, že chodí po vodě, anebo jestli skutečně to tak je, a kde se teda bere to nadpřirozeno, protože zřejmě buddhista věří teda, že z člověka, že člověk má nadpřirozené schopnosti. Je to tak? Dá se říct, že buddhisté nepopírají funkci nadpřirozená ani jiná božstva, pouze jim nepřikládají žádný velký význam. V buddhismu jsou, dá se říct, démoni, jsou tam určitá božstva, protože musíme říct, buddhismus je dalším krokem hinduismu, taková vlastně určitá reforma. No a v hinduismu víme, že každá vesnice má svého boha. Tam jsou sice velká božstva, ale ten politeismus je tam poměrně rozšířen. A buddhismus to lidem nebere. Dokonce nebere ani křesťanům Krista. Není problém. Ten problém spočívá v tom, že člověk veškerou sílu musí hledat sám u sebe. To božstvo mu, dá se říct, může nějakým způsobem pomoct, ale on na něm není existenciálně závislý. Ta síla se bere v něm. Každý z nás má tu božskou jiskru. A tu, když roznítí, pak není nic nemožného. Mě tady napadá, jak teda třeba buddhismus se dívá na křesťanství? No, když budete hovořit s buddhisty, tak oni nemají problém si hovořit s křesťany. Oni jsou schopni používat biblické citáty. Mám souseda, který k buddhismu velmi inklinuje. No a on řekne, no samozřejmě, Bible přece hovoří o reinkarnaci. Jazyk je, dá se říct, ohnivý kruh. No a to je přesně ono, když člověk něco řekne, tady pomluví, tak v dalším životě to dostane. Nebo citát, Bůh je Bohem živých, takže kdo umře, je stále živý, no a akorát v nějaké jiné formě. Podle toho, jak žil. Buď se narodíte do dobré rodiny, a pokud budete velcí mizerové, narodíte se jako rostlina. Já bych se chtěla zeptat, když člověk je ve svém životě mizerán a pak spadnu do říše rostlin, když vlastně buddhismu vlastní silou se můžu někam dostat v dalším životě, jak já jako rostlina se budu moct dostat dál výš, abych spadla zase do oblasti, nebo se vznesla do oblasti třeba lidí? No, tam je spíš ta otázka, co můžete udělat špatného. No a protože těch možností už je tam málo, tak už je větší pravděpodobnost, že ta další
reinkarnace bude už do něčeho vyššího a lepšího. Dá se říct, že buddhismu nejde o příčinění, jo? Snažit se být co nejlepší, být hodný na ty sousedy. Tam jde o to, nedělat jim úmyslně zle. Jo, pokud budete bodlat a budete, dá se říct, příliš rozsypávat ty rostlinky na pole, kde někdo něco sadil, no tak to třeba nebude dobré, jak si uvádím banální příklad. Tady se někdo další ptá. Do dneška jsem chápal osvícení jako poznání Boha a nirvánu jako splynutí s Bohem. Je to tak? No. Dá se říct, že to tak je, pokud vnímáte, že Bůh je ve vás. Těžké otázky možná, no, že... Pokud poznám sám sebe a věřím, že v sobě mám tu božskou jiskru, pak poznávám Boha. To splynutí s Bohem... Dá se říct, že je poměrně těžké, protože ten buddhismus jako takový božstvo přímo si nekonkretizuje. Jo, ta nirvana je spíš rozplynutí blaženosti, no a sice nepopírá, že existuje nějaké božstvo, ale nehraje tam takovou podstatnou roli.